Všude dobře, doma nejlépe. Aspoň tak se to říká. Táta Sisel to však nemá jednoduché. Je mu zima, ani pořádná duchna mu nestačí. Do chalupy táhne, v celém domě slyšet hluk. Všude vlhko a v koupelně na zdech se tvoří plísně a nejen tam. To není zrovna ideální bydlení pro rodinu. Navíc kolik peněz stojí ten dům jen vytopit. Máma Sislová má však nápad. Na, tu máš telefon a volej. Haló. Systém izolací kompry je tvořen z chytrých materiálů, které, když se dobře poskládají, umí z vašeho domu udělat příjemné bydlení. A v téhle továrně se vyrábí. Nebojte se, nic umělého. Vyrábí se jen z toho, co poskytuje příroda. Na ničem se tu nešidí a kontrola je velmi pečlivá. Tak třeba myším, izolace vůbec nechutná. A žádný hluk vás nebude obtěžovat. Ani požáru se bát nemusíte. A tak Felix naloží auto, partu schopných řemeslníků a jde se na věc. Nejprve ten váš domek pěkně omrknou, poradí se, spočítají a navrhnou jak na to. Základem je foukaná izolace, která se dá použít skoro všude. Na střechu, na podlahu, na stěny, na nové i staré domy, prostě tam, kde je to potřeba. A kde foukaná izolace nestačí, tak má Felix po ruce různé chytré desky a folie. Dobře izolovaný dům, bezplísní a hluku, no to je, panečku, příjemné bydlení v zimě i v létě a ještě ušetříte spoustu peněz. Kompry, to je kompletní systém izolací pro váš dům. Vyrábí a dodává firma CIUR již od roku 1991.